Jižní částí Nového Města, poblíž Zderazu a Mánese, prochází malebná tramvajová trať podél Vltavy. Je součástí ještě malebnější trasy linky 17, která vede skoro celou dobu podél Vltavy. A dnes rozebíráme její úsek po Masarykově a Rašínově nábřeží. Začíná křižovatkou u Národního divadla. Zde potkává mimo jiné nejstarší trať vůbec, totiž koňku společnosti Pražská tramway z roku 1875, která vedla odtud přímo kolem Dolního Václaváku až do Karlína. Její kolejnice byly z počátku provozu dokonce dřevěné. Od otevření metra B z ní už bohužel příliš nezbylo. Trať dnes končí u stanice Národní třída, kde se stáčí na jih a pokračuje souběžně s nábřežní tratí až za Karlovo náměstí. Vede celou dobu po běžné Novoměstské ulici, tudíž není tak malebná, ale za to je velice vytížená. Potkáme zde postupně 13 různých linek, které se různě připojují a odpojují na křižovatkách Lazarská, Karlovo náměstí nebo Moráň. Nejzajímavější je nicméně nenápadná křižovatka s ulicí Myslíkova. Tato spojka je v podstatě druhá nejstarší v této oblasti. A o to víc překvapí, že je téměř nevyužívaná. Před 20 lety tudy dokonce nejezdilo vůbec nic a používala se jen jako manipulační odstav. Například na tramvajovou operativní zálohu pro noční linky, která tu tehdy každou noc v blízkosti centrálního uzlu Lazarská vyčkávala na vyjetí. Dnes Myslíkovou tedy jezdí jen pětka a jinak má samozřejmě obrovský význam při výlukách. Díky této trati a vůbec velké protkanosti okolního území zde cestující žádná významná omezení nepociťují, protože tramvaj prostě jede kousek vedlejší ulicí a zbytek trasy je stejný. Nejmladším přírůstkem tramvajové sítě u Zderazu je naopak trať Reslovou ulicí. Tu vám ale neukážu, protože v 70. letech po 50 letech provozu podlehla automobilům a také konkurenční spojce z Moráně na Palackého náměstí. Takže si to shrneme. 4 východozápadní tratě na jednom čtverečním kilometru Nového Města a z toho jedna trať zrušená a jedna využívaná spíše výlukově. K tomu 2 severojižní tratě, jedna velice vytížená a jedna spíše malebná. Dohromady tvoří asi nejprotkanější tramvajovou oblast Prahy a to potvrzuje i fakt, že ač je uliční uspořádání už pár set let staré, mimořádnosti a výluky tato síťka snáší chvályhodně. A až se tudy půjdete projet, můžete si vybrat ze 14 linek a nespočetných variant tras. Protože uživatelská volba je přece to nejdůležitější. Nebo snad ne?